Kosmos už nebude pokračovat ve zasování. Už tu lesílený šampion. Je ohrožený zápas, vypadá to, že si urval triceps. A místo něj nastoupí o titul prozatímního šampiona Pirát Krištofič. V momentě, kdy on bude mít ten pás přes rameno, tak já budu ten první, co si pro něj dojde. Prozatímním šampionem ve střední váze se stává Samuel Pirát Krištofič! Titul bude zpátky tam, kde má být, a to je tady v Čechách. Hodno zlatá hrybka. Já prostě nemůžu spát, když Pirát běhá s mým pásem. Jaký tvůj opasek? Že ty si o ten opasek přišel. Boom, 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 boom. Zápas, na který se opravdu těším. Viac sa poď, aby si navážil. Ve wrestlingu ho vemu klidně zpátky do školky. Klame, vymýšľa si, podvodník, starý automatár to je. Pirate, ty jsi hele strašný prase, ale tady jsem přepočítal, kamaráde. Stahuju se na tebou mraky. Na jeho dopadne Pirato hněv. Já vám zaručím, já ho tam umlátím, já ho potupím. Za to, že si takýto chrapu, tak znesvětím tvoje tělo v našem zápase. Do důchodu tě pošlu. Turnaj Octagon 28 mimo jiné přinese i souboj dvou středních vah. Zdeněk Polívka z 9 zápasy, 5 vítězstvími a 4 porážkami bude čelit vítězovi Ultimate Fightera Ericu Spicelymu. Má zkušenosti z UFC a rozhodně to nebude lehký soupeř. Spicely nestačil se svou špatnou formou na tvrdáka Marcina na ručku a nyní chce vzít všechno zlé zpět. Po 3 porážkách je v ohrožení celé své kariéry a moc dobře ví, že pak, když by v oktagonu prohrál po druhé, znamená to pro něj v této organizaci konec. So right now I just want to win and I want to win big and make it exciting and have them bring me back and go for the title. Oh, otočka, krásná oken. Stejně tak ve svém posledním zápase odcházel poražen i Zdeněk Polívka. Poté, co si připsal 4 vítězství v řadě, jej velmi rychle v prvním kole Kimurou ukončil Abdel Driaj. Polívka však pevně věří, že to byla pouze náhoda a nastupuje proti černému pásu v brazilském jiu-jitsu s vědomím, že vítězství nad Spicelym by je velmi rychle vystřelilo zpátky na místa, odkud tak nerad padal po porážce s Driajem. Očekávám vítězství, bude to těžký a nebo moc rychlý. Souboj dvou zklamaných borců z posledních zápasů bude pro jednoho z nich znamenat možná konec v organizaci. Erik Spicely ze Brýňu, muž, o které jsme mluvili už v předcházejícím zápase, jak zhazoval. A ty s ním máš, Šarpej, taky jeden příběh ze včerejška z baru. No, tak... Řekni to. Jak se tu začal ubytovat na hotel, tak jsem procházal tady okolo baru a Spicely si tam seděl v také dobré náladičke s pizzou a pivom, tak hovorím si, že ten suplementuje jak lusk, tak uvidíme, co to urobí s tím dnešním zápasem. Suplementuje. Musí pořádně doplnit. Umíš si to představit, že by si zdal vlastně po váze pizzu a pivo? Salámová bola, kdyby si salám. To já si neumím představit, mě by to psychicky zlomilo, já musím fakt všechno dodržet, dokud neskončí ten zápas a pak teprve. No, tak je to je zvláštní, Erik, ale měl by být dnes podle všech indicí připraven daleko lépe, protože jeho tým na mě hodně naléhá, že chce předvést velkou show a že chce skutečně, jak to říct, zabojovat o další smlouvu, protože tímhle zápasem ta smlouva končí. No tak uvidíme, jak mu pomůže pizza do tohoto zápasu. V poslednom zápase nastupal proti Naručkovi v pozici potenciálneho vyzývateľa Carlosa Vemolu, kde sa mu nepodarilo Naručku dostať na zem a ten ho nakoniec knockoutoval. No tak uvidíme, akú taktiku zvolí dnes proti Polívkovi. Každopádne Melounovi, keď som povedal, že mal tú pizzu, tak on mi hovorí, ako pizzu, jo, a pivo, jo? Tak to si tu vsadiť na Polívku.
No, tak uvidíme, jestli to není nějaký skrytý tahák z Tristaru. Možno predvede taký výkon, že po dnešku budú všetci dávať pizzu po vážení. No, přesně tak. You never know. Vručka Borec vysílá Zdeňka Polívku v rámci Nerudova poháru, který posledně byl hodně zklamaný z toho zápasu s Driajem. 11 střední váhy, nedostal čuknout a Driaj naštěstí možná pro mnohé střední váhy je teď zraněn. Vypadal v tom zápase obrovsky silně, dominantně, měl záda jak silverback. Konec konců to je jeho přezdívka a opravdu trefná. Polívka bol určite sklamaný, pretože do toho zápasu išiel so 4 víťazstvami v rade a predvedol naozaj pekné zápasy a tam bol naozaj extrémne rýchlo ukončený a uvidíme, čo predvedie dnes. Zobral si naozaj veľkú vízu veľmi skúseného zápasníka, ale myslím si, že si je vedomý aj toho, že o to môže naozaj vystreliť v tejto váhovke v rebríčku vyššie. Tak uvidíme, ako zvládne tento zápas. Určite najväčší v jeho kariére, najväčšie meno, za kým sa stretol. To rozhodně jo, sám když jsem koukal na soupeře, který měl jeho soupeřů za sebou, tak tam porazili Alessia Ricciora, kterýho může u čestí fanoušci znát právě ze zápasu s Machem Muradovem a spoustu dalších skvělých zápasníků z UFC, odkud vlastně v roce 2019 odešel, takže rozhodně pro Polívku největší soupeř. Já si vzpomenem, že Spáši porazil aj Magaleša, který porazil Carlosa Vemolu. Tento Carlos tedy mal tu chuť, že chcel, aby vyhral Spáši, protože chceli s ním, keďže porazil svojho premožiteľa. Takže rozhodne tie mená sa nedajú porovnávať, s ktorými sa stretol Spicely a s ktorými Polívka, ale dnes je nový deň, nový zápas a uvidíme, ako sa obidvaja pripravili. Ja som veľmi zvedavý, že či Spicely pôjde skôr do postojárskeho zápasu s Polívkom, pretože on je aj dobrý postoj, ale hlavne je Black Belt v brazilskom jitsu. Alebo nebude riskovať nejaké bezhlavé prestrelky, pretože vieme, že v tejto váhe to môže jeden úder rozhodnúť a pôjde na takú istotu. Tak som veľmi zvedavý, ako sa tento zápas bude odohrávať. A kde? Tu nám máme ešte štatistiky. O 11 rokov starší Erik Spicely, zápasovo skúsenejší. Na T-sporte tiež favorit a Zdeněk Polívka z pozície outsidera bude môcť dnes iba prekvapiť. Jdeme dál dnešní kartou, tentokrát zápas ve střední váze 83,9 kg, 3 kola po 5 minutách, vaším rozhodčím v oktagonu je Václav Přibyl. Pojďme si představit oba muže. Nejprve modrý roh. 34 let, 185 cm, 84,6 kg na váze. Tristar MMA pod trenérem Firasem Zahabim a Ryanem Parsonem má na svém kontě 19 zápasů, 12 vítězství, 11 ukončení a 7 porážek. Finalista série Ultimate Fighter a 14 střední váhy v žebříčcích oktagonu Erik Zebrině Spicely! Červený roh. 23 let, 189 cm, 84,2 kg na váze. Cage Warriors Říčany pod trenérem Jiřím Čiberou. 9 zápasů, 5 vítězství, 2 ukončení a 4 porážky. 11 váhy za borec v rámci Nerudu a poháru Zdeněk. Game over! Polívka! Fighters, 3 rounds, 5 minutes. Follow my instruction. Touch the glove. If you won't, go back to your corner. Good luck, man. Thank you.
Pěkný louky od polívky. Hezký otvírák. Je fakt, že u Spicy tak nějak máš pocit, že se nemusíš bát takedownu. Že on to nebude brát nějak aktivně na zem. Ty takedowny mu podle mě moc nejdou a Zdeněk je takový řízek, který umí v tom postoji dát hodně tvrdé údery. Několikrát low kick a teď se vydal dopředu. Hezky si Spicy zastavil. Dobré koleno. To potřebuje proklinčovat. No a vidíme tady opak toho, co jsem říkal. Spicy si to pokusil natlačit na pletivo a tam pracovat na polívkovi, aby ho vzal dolů. Přece jenom je to černý pás jiu-jitsu a to takže velmi dobrý. Včera ubezpečoval polívku, že to nebude o tom jiu-jitsu, ale teď polívka dobře tlačí. Pokus o koleno. Teď škoda, že se polívkovi nepodařilo trefit nějaký dobrý úder, když tam Spicy byl schovaný v tom dvojáku. Pro polívku je důležité, že ubránil ten první pokus o takedown. Dává tvrdé údery, nebojte se nic, ono i přes ty ruce to jde cítit. Teď krásná dvojka na spodek. A přenávání! Čistě na pravou je konec! Konec! Je to zase největší skál svoje kariéry a Spicy ho ukončil v prvom gole. Wow! Tak tohle byla velká paráda. Nebylo to relativně rychlé to ukončení. Pojďme se na to ještě podívat jednou. Mně teda nepřišlo, ale... Ptám se. Tady je to, co k tomu vedlo. Tohle je ta tvrdá zadní, kterou bychom potřebovali asi, ale z více kamer. Jeden, dva údery. Asi ne, Spicy nedával na jeho. Myslím, že tam išlo hlavně o to, že Spicy absolutně nejavil nějaké známky defenzivy alebo něčeho. Skôr byl taky pasivní a rozhodl to správně ukončil, aspoň za mě. Přesně tak, za mě správné ukončení. Sice údery tam spadly jenom dva, ale byl tam tvrdý knockdown. A kdyby ten Spicy tam měl nějakou tu obranu, chtěl vstávat něco, tak možná jo, ale bylo vidět, že nechce. A z tohto pohľadu bolo lepšie vedieť, že tá brada bola čiste trafená a tieto ďalšie už neboli samozrejme, ale už dôsledok toho prvého úderu to bolo. A Spicy ukončuje kariéru. To tak vypadá. No, vyzerá to tak, že rukavice položil do stredu oktagonu. Dámy a pánové, po minutě 22 vteřinách vítězí technickým KO Zdeněk, game over, polívka! Zdeňku, ještě nechám vychutnat si tenhle ten moment, tak jestli dovolíš, tak začnu Erikem. Erik? Can I just do one question? Does it mean that this is the end? I think this is the end, yeah. This sport has taken me around the world. It's given me opportunities I never thought I'd have. I fucking trained my ass off for this. He's a tough guy. I don't think I can compete at the highest level anymore. And I think sometimes it's, you need to know when to say when. I want to thank you for giving the opportunity. I really trained my ass off for this and I'm very sorry. You are not sure to be sorry. A já jim přiložím, že Erik říká, I will just translate it, že Erik říká, že si mohl utrénovat svůj zadek pro tenhle ten zápas, že polívka je ale bohužel tvrdý a že se omlouvá za ten svůj dnešní výkon. A v MMA vlastně znamenají rukavice složené uprostřed oktagonu, že končíte kariéru, abychom všichni věděli, o co v tuhle chvíli jde. I really don't know what to say, to be honest, because it's a big surprise for me, but... It's a big surprise for me too, Like I said, I trained my ass off. I still compete with great guys in the gym. I just don't know what the hell is going on. Maybe I need to take some time away and reevaluate, readjust. But I think for right now, I'm going to take a step back. And I want to thank you for giving me the opportunity to compete here in Octagon. I think it's the best promotion in the world outside of the UFC. I don't think anyone, I've fought everywhere.
And I think this is the best, and I'm glad if this is the end that I ended it here with you guys. If this is the end, then I thank you. You should be proud of you for your career. Thank you very much, Eric. And maybe leave it with the questionnaire. Thank you very much one more time. Dámy a pánové, Erik Zebríňa, Spicely, v tuhle chvíli ukončil kariéru, ale necháme to ještě s otazníkem. Říkal, že někdy prostě musí být ten konec a jestli není schopný soutěžit na největší úrovni, tak vlastně to chce dnes a tady ukončit a pochválili naši organizaci, za což si samozřejmě jsme moc vděční. Nicméně, pojďme oslavit vítěze, který do toho vlítnul úplně neuvěřitelně. To musím říct, že byla další velká kanonáda dnešního večera. Trošku mě mrzí, že jsem si to moc neužil. Byl jsem prostě ve svém světě a tohle to chtěl jsem dokázat. Moc jsem to chtěl dokázat a děkuju svým trenérům, rodině, kteří za mnou stáli a co jsou tady. Game over! Rozhodně tohle byl game over, velký návrat do té střední váhy. Je nějaké další jméno, na který bys měl chuť, protože ty si umíš vybírat. My jsme jen tak nadhodili Spiceyho a ty jsi to okamžitě vzal, což překvapilo mimochodem i tvůj management. Já prostě mám rád výzvy a se chci prát s těma nejlepšíma. A proto jsem tady a jak je zvykem si říkat o bonus, tak myslím si, že budou tady skvělí zápasníci, ale myslím si, že bych si ho možná zasloužil. Proč to neskusit? Zdeněk, Game Over Polívka, gratulujeme moc, velké vítězství v rámci tvojí kariéry.